Přátelé, zjišťujeme takhle k ránu, jednakže já jsem totální trumbera, protože jsem měl za to, že musím být v Praze v sobotu ve dvě a tam musím být až v pondělí ve dvě. Takže pan Sýna vymyslel, že můžeme pospořit trochu po Švédsku, což je skvělý, pokud ta mašina samozřejmě bude hrát, my jsme ho ještě neviděli, my si jdeme teprve se na ně podívat, tak někdy za půl hodiny, za hodinu. Zjistili jsme, co že Švédsko je plný jezer. Jsme nezjistili, to víme, ale je tu víc jezer jako pevniny. Je tu víc jezer jak pevniny, takže se možná někde utopíme. A pokud znáte Švédsko, tak nám pište tajné tipy a my, až sem půjdeme příště, tak se na to půjdeme podívat. No, tak. 12:56. Slunko zapadá. To je prostě Švédsko. A objevujeme tady věci, které... Pasta na umývání ruk. Pasta na umývání ruk. No a samozřejmě standardní cestovní fast food. Takže koule. Pan Snídal vybral švédské masové koule. V místním Lidlu. A teď to jdem zežvéknout, protože vlastně ne, že bychom meškali, ale chceme přejet dneska, teď už zapadá slunce, už to moc neuvidíme, tak vybereme nějaké ubytování. Někde prostě třeba 200-300 km odsud, kam to dojede, uvidíme, jestli to vlastně dojede, protože zatím máme na sebou 14 km. Možná se to bude trochu hřát. Zadní bubny jsou úplně na pendrek, kope to jak hrom, což při intenzivnějším brzdění samozřejmě znamená, že extrémně zatěžujete ložiska a tak dále, to prostě nechcem. Takže a navíc volno bych máme nastavený ve skutečnosti asi na 2,5 a nic s tím neuděláme, k tomu se dostanu pak. A takže tak. No, tak takhle začíná velký dobrodružství s masovými koulema ze švédského Lidlu. Já jsem si z jedné cesty, vlastně z první cesty s panem Snídalem z velké zahraniční cesty, co jsme jeli ještě s Jardou Čehovským, Jardo čau, do Anglie pro mýho Rapida. To je příběh na někdy jindy. Tak jsme tam našli hřbitov, kam jsem si říkal, že bych chtěl být pochován někdy. A tohle je možná další kandidát vlastně, protože tohle vypadá nádherně. Zatím to teda ujelo 18 km dohromady. Rozbití, jak by to jelo tisíc. Ano, pan Snídal skučí, protože škodovka mu přijde nekomfortní. No a tak jsme, protože pojedeme tady po té cestě, dneska jsme sjeli ze státovky, navigace nás vede někde tudy, tak asi uvidíme možná trochu zdejšího venkova. A mimochodem jako severaní, jo, logika toho národa, tady jsou takhle smetáky, lopatky a prostě jako, přátelé, Češi blázniví, někteří, bohužel, přemýšlejme, jo, prostě, no a semetery, z bytůvek nebudem tady běhat a tak, ale už jenom myslím, že zvenku vám to napoví, že to je fakt hezký místo. A myslím si, že takových míst tady zažijeme spoustu. Teďka máme, když jsme se napapali u Lidlu, tak máme teďka 13:22 a slunce je už relativně nízko, ale myslím si, že takhle nízko zůstane ještě nějakou dobu. Takže třeba hodinu, hodinu a půl budeme schopni vídat takovéhle scenérie. Je tady, hodinky říkají 3 stupně, ale já se cítím, jak kdyby bylo stupňu 10. Tak jedem, ať nenastydnem, protože kdybych dostal rýmečku, tak umřou. Vlastně. No. Takže... Jak to prosvítá to slunce, když odpadnou ty mraky. Všechny fotky pak pan Snídal, on to ještě neslíbil, ale já mu to teď přikážu. Pak nám všechny fotky pošle. A že jo, řekni. Řekni. Škodovka, Snídal. Přátel, tohle je velká chvíle, protože Mazda gentlemaňáka vidět v zaprášené škodovce, kdo ní značením nasedá. Je neobvyklý. Tak jedem. Ty doprava, že? Proklus to není o tom, že bych neměl šlápnout na spojku, to je o tom, že máme volno běh na 2,5 tisíce otáčkách, mimochodem. Protože prostě jinak to nešlo. Máme tempo. Ale to si řekneme jindy. To je nádhera, ty brďo. Wow. Tak, zvládlo to prvních 100 km. Teplota jakž takž drží. Jedeme teda samozřejmě na topení. Tady tam rozpadlo totálně toho kohout topení, takže budeme topit furt, což vlastně hraje do karet. Jedeme takhle pijánko 85 a 80, máme aktuálně 14 hodin 25 minut. A už nám tady dost zapadá.
pan Snídal má radost, je spokojený, že jede v pohodlném voze. Tak, držte palec, protože zatím to vypadá, jo, tohle samozřejmě svítí kvůli spínaču, že jo, brzdovýmu pod pedálama. A zatím to vypadá, že by, pokud se nic pokud to bude fungovat, jak to funguje teď, ještě zkontrolujeme při další zastávce hladinu oleje a tak dál, no tak možná dojedem někam. Nevím, kam ještě, ale někam asi dojedem. Myslím, že tak, kde jsme tohle vozidlo kupovali, tak do přístavu, kde se budeme asi pozítří na hledu zítra, nevím, prostě nikdy. Do místa, kde se budeme naloďovat na trajekt, je to v podstatě asi 620-650 km. Což ze standardní okolnosti je super, tady na dálnicích se jezdí 110 km hodině. My, jak říkám, jedeme pomalej, jedeme na, řekněme, spodním limitu, prostě 80. No a takže de facto v tomhle na švédském území zažijeme v nějakých 9-10 hodin jízdy, podle všeho. No zatím asi dobrý, tak držte palec. Samozřejmě všechno se to děje za pochodu, takže pan Snídal teďka dělá co? To bude? Trajekt. Přesně. My jsme totiž nevěděli, jestli to auto vlastně koupíme, nebo nekoupíme, nebo a teďka... A teďka víme, že to asi jako jede, nebo tušíme to, přejeme si to, já si to přeju moc, si to přeju. Možná to dojede. Možná to dojede. Takže teď je ten pravý čas koupit trajekt. Který, ať se děláme, co děláme, tak pojede nějakých 7-8 hodin, ale chceme se na něm vyspat, protože se dá koupit i s kajutou. Takže to použijeme místo jedné hotelové noci použijeme trajekt a vylodíme se v Polsku nakonec, ne na severu Německa, v Polsku. Přejedeme kousiček Polska, i když se vylodíme v Polsku a přes Berlín přejedeme do Prahy, kde má pan Snídal auto. A kde já asi budu mít mezi přistání, to se ještě uvidí, ale v pondělí každou, já jsem myslel, že v sobotu, ale nakonec až v pondělí mám jednu velmi důležitou tiskovku, kde chci být hrozně moc. Takže to pak asi otočím už pasatem, uvidíme. Tak za 700 metrů by tady měla být nějaká vyhlídka, protože tamhle je, všude je tady voda, moc vody. Tak tady přibrzdíme a zkusíme se tady pokochat, protože tohle je dobrý. Mezi tím se vyberou nějaký trajekty. Pustí. No a jako správní turisti samozřejmě tady jdem prozkoumat. Nejdřív teda zabezpečit vehicle. Tam jsou masové koule. A to je nejcennější poklad téhle cesty. Gosa samozřejmě zachvistaná. Prostě fakt jako typicky na Švédsko. Na ty ostřikovače světel, to je prostě bomba. Bombička. Já se tak těším, až se to umije, až se na to pořádný kola. No a teď panoramata. Nemáme toho Snídala. On co tady to, ale ti ne, tam je. Tak tohle je ta skutečná turistika. Pane Snídal, zamávej. No. A tohle se dá zažít, když si mimochodem, abyste byli v obraze, tak za tenhle výlet ve skutečnosti může pan Snídal. Protože on mě někdy před 2,5 měsícema poslal inzerát, říkal divy. No a já jsem udělal je. No. Tak, takhle vypadá švédská to výhlídka. Hodinky si mysleli, že máme 5 stupňů, mě fakt přijde, kdyby tady bylo 10. Ale asi se obleču. Ať nemám rýmečko, doma se dostanu po hubě pak, že? A tohle je vlastně fakt dobrý. Bych řekl. Kde je ten Alois? Furt orančený. Furt čistý. Funkční. Proč se takový nejde v Čechách, Safra? Tady je všude čisto, všude. Na těch stoličkách, všude. Všude. No. Madam? Ano, a funkce cyklovače? No, jsou
věci, které je potřeba trochu vypilovat. No. Tak už máme za sebou 220 km. Pojedeme rovnou do přístavu, čekají nás ještě 4 hodiny, no v lepším případě tak hodin 5, protože jedeme, jsme pomalejší než kamion. Nicméně teplotu držíme, stěrače furt stírají, patice na světle hned vyhořily, takže furt svítíme. Zatím to vlastně všechno vypadá tak nějak jako dobře. Vlastně. No, teď se teda trochu chováme jako typičtí turisti z Česka s řízkama. Znamená, že jsme stavili lumekáče a vládujeme se tady nákupem z Lidlu vlastně. No ale to k tomu patří, že? Patří to k tomu? Nebo bychom radši papali mekáč? Já jsem mekáče už přemekáčovaný, ostatně na mým pupičku je to vidět, takže nic, sifon a smutíčko. Tak a jsme tady taky proto, máme za sebou 250 km, jsme tady taky proto, aby jsme to nechali trochu skládnout a pro zichr se prostě koukneme třeba na olej a tak. Jakože kdyby cokoliv prostě. No, škodovka je tam. Tam. A nevím, co tam vidíte. Tam. Bojím se, že tam nevidíte v tom GoPro vůbec nic. Mimochodem lidé z GoPro, hrozně bych chtěl vyzkoušet 8, 9, teda 8 mám samozřejmě, ale hrozně bych chtěl vyzkoušet 10, porovnat je, tak píšte, volejte, jo, děkuju. A tam je krásná výhlídka, tady je nádherný jezero, my máme za sebou necelých 300 km už, furt to jede, furt to funguje, a jedeme rovnou do do přístavního města, odkud ale neodjíždíme trajektem, zůstaneme tady ještě do zítra a pojedeme trajektem, který je o 30 kiláků vedle a pojedeme ne do Německa, ale do Polska a konec. To se všechno ještě rozvíte. Ale zítra to tady počmoňáme v té lokalitě tam, je úplně na jihu a pošopujeme nějaký vánoční prezenty a tak ještě. Teda pokud samozřejmě tady ta princezna nás tam doveze, to se ještě uvidí. Jsme tady punkt a tamto všecko, to je asi tohle všecko, tak nějak. Tady myslím nejsme nikde, nebo jsme, nevím, nevadí. Jsme Jönköping a někde tady je totok. A to vypadá pěkně jako. Vlastně a jsou tady rybičky a ptáčci a snídal. No, za 418 km to zežralo 24,68 litrů a litr tady stojí 17,90 švédských korun. Tak běžte spočítat a do komentářů pište, jestli je to rozežraný moc nebo málo. Já? OK. Zvládlo to 640 km až sem. Tak teď pořešíme parking a jdem spat. No a zítra se uvidí, co bude dál. No, nicméně, kolik putinů dáme tomuto hotelu? Nic extra. 4 z 10 putinů. Uvidíme, jaký to bude po snídaní. Jo, a teď je, čeho se bojíme, pane Snídal? Parkování, protože pan říkal, že přes noc je zadarmo. Tak doufáme, že to bude pravda. Takže se může stát, že přijdem k samochodu a samochod bude onálepkovaný, anebo to nebude. Masový koule, vidíte, že je pravdu. Masový koule, ok, tak jo, jdeme. Povídáním o kultuře vás zatěžovat nebudu, ale nutno říct, že nesedíme jenom v autě a neděláme brm, ale taky se občas někde budeme podívat a něco vidíme. Co vidíme? Spoustu věcí, které se dají fotit. No, to bylo kecu. To bylo kecu. Jo, no. Malá procházka. Kouká jenom, ale umřel. Tož, já se pořádně nasnídám a odpovědně se hned nějaký sprinty. 7 ráno. Ježiši. No. Měl bych jako skutečně se jako nadechnout doopravdicky do tréninku. Krásný bylinkový zahrádky. Ano, tak tenhle vstup vám dělám pro krásný bylinkový zahrádky. Tak.